Takže zdar lidi, moje jméno Extra a tohle to je hra 7 Days to Die. Vítám vás zde v Alfie 15, na kterou jsem se opravdu dlouho načekal. Slíbil jsem sám sobě, že ji rozhodně musím nahrát, protože jak víte, naše série ze 7 Days to Die z minulých Alf byla super. Já jsem si to fakt užil a říkal jsem si, chci to zažít zase. Předpřipravil jsem si tady nějaká nastavení, takže si to jen tak v rychlosti projdeme. Něco je ulehčující, něco naopak je oproti minulé sérii těžší. Například tentokrát už jsem zapnul to běhání zombíků a no, bude se mi střílet do jejich hlaviček o trošku hůř, takže budu rád, když trefím vůbec třeba trup, anebo když vůbec vystřelím, to asi to je trefnější. Dobrý, takže něco je teda ulehčující a něco zase naopak, myslím si, že jsem to připravil přesně tak, aby jsme si tu hru užili co nejvíc. No jo, takže tohle by bylo k nastavení a jdeme si vytvořit samotný svět. Tak, hra nám začne krásnou animací, jinak hned na začátek je dobré zmínit, že je tu pár změn, není tady webka a tahle série by měla být dostupná ve více snímcích, alespoň doufám, že jsem teda nic nepokazil a to je asi všechno. No, máme tady na začátek hnedka, myslím, linii questu, nemýlím se. Tu uděláme, protože vede k jednomu úžasnému questu, kde si ukážeme hnedle první novinku z této hry a teda bych o tom ještě tak na začátek rád mluvil, jak budou ty questy plnit. Doufám, že si to nějak tak pamatuju, abych to ani nemusel číst. Uvidíme. Pravděpodobně se v tom ztratím. Vlastně takovým goulem pro vývojáře pro Alfu 15 bylo jednak přijat bandity, protože to, jako zamyslet se nad tím, to je úplně úžasná vize, jelikož všichni už máme tak trochu v merku, jak má vypadat taková správná pevnost, kdy se chcete ubránit proti zombíkům, kteří nestřílí až na zombí policajty, kteří teda střílí trošičku jinak, než by člověk od policajtů čekal, ale možná většina z vás ví, to můžete napsat do komentářů. Ale vy víte. Takže přijat bandity se jim, co já vím, nepodařilo. V experimentální alfě to nebylo, pochybu, že sem se to změnilo, není to asi tak dlouho od toho, co vyšla experimentální alfa, natož od toho, co vyšla tadleta, myslím, že to je asi týden a půl, nebo jde o to, jak to vydám, počítejte 2 týdny. Takže trochu dřeva. A dalším goulem, druhým, velkým, který se jim teda podařil, bylo přidat obchodníka a možnost obchodování mezi hráči za tokeny, které jsme nacházeli, normálně jsme to myslím skrapovali akorát, jsme to akorát skrapovali, tentokrát už to bude mít nějaký využití, tady vlastně můžete vidět v inventáři ikonku právě na money, ale k tomu se dostaneme až za nějakou dobu. Mimochodem, zkoušel jsem tuhletu hru hrát na durabilitu bloku na 200%, což znamená, že ubíráte stromům, prostě kamenům, ale stejně tak všechnem blokům daleko méně, vlastně polovinu, a taky z toho získáváte polovinu surovin a je to teda hustý, takže pro tryhardry to určitě doporučuju. To by asi stačilo, tam máme mimochodem zajímavý biom poměrně, ještě nějakou trávu by to chtělo, doufám, že tato série nebude teda trpět nedostatkem trávy, protože to je zrovna surovina, kterou kdybychom neměli a umřel bych kvůli tomu, tak to by mě opravdu mrzelo, protože to tady roste fakticky všude, což znělo mimochodem zajímavě, že tato série by mohla trpět nedostatkem trávy. Dobře, tak jo, vyrobíme si první kusy oblečení, stejně pravděpodobně někde nechám, ale tak hej, ať splním alespoň ten quest a dostanu se k dalším věcem. Tak, trávu myslím, že už máme dost, teďka by to chtělo ještě nějaký kameny. Ty volko, tam se půjdeme určitě podívat. Je pravda, že je to tam nebezpečný, ale juknout se tam půjdeme. Třeba nás tam zavede právě ten zmiňovaný quest, ke kterému se ještě dostaneme, nebojte se. Jinak byla přidaná taky spousta skinů pro zombíky, taky spousta lokací a jednu lokaci bych rád moc zmínil, je tady chtěl bych ji zmínit, je tady strip club a sně, tak tady je vlastně skin pro tyhle ty mladé podnikatelky nadějné. Umíte si asi představit, co přesně myslím, takže doufám, že to potkáme. Taky tady je vězení na dobití, taky je tady nemocnice a no prostě kupa novinek, myslím si, že bude na co se dívat, rozhodně uvidíme, ale to k tomu až za okamžit. Tak, ovlice. Tak, proč tohle to těžím je, jelikož jo, to taky dřív nebylo, že jo, dřív se získalo rovnou ten scrap iron a teďka získávat tyhle ty nugety. Já bych chtěl ještě tak 29 kousků, dobře, tak přesně 29 kousků toho scrap ironu, abych si mohl vyrobit pořádnou zbraň, což teda mimochodem bych měl připravit tím, že vyrobím pár klabů. Tak, máme pořádný level té zbraně na začátek, ať nemáme prostě jenom ten první, víte co? Tak, tohle to by asi stačilo, bych řekl. No, nevýjde mi to, přesně mi to nevýjde. Tak jo, scrap, teďka X, tohle by asi stačilo, scrapnem. No tak, pojď do toho, dobrý. Takhle, já už tam do třetího slotu, protože mi už si za chvilku stejně, to tak mě tak štve, jak mě to uspořádá ty věci takhle. No takhle je to ideálnější. A takhle je to ještě lepší. Tak dobrý, protože já si hnedka potřebuji udělat luk
A stejně tak bych si chtěl udělat tu Reinforced Club. Bude mi to stačit? Ještě nebude, tyjo. Tak ještě trošku. No, tohle už by už mi dát ale mohlo, tyjo. Uvidíme. Tak, nějaký ještě šípy. Ne, luky ne. To teda budeme dělat taky, ale to si uděláme až v zákulisí. V zákulisí. Spíš zástřižně. Prostě mimo záběr to bude úplně ideálně, si navýšíme trošku level craftění. No, myslím si, že to start máme zatím docela dobrý. Tak počkat, takže teda klap. Tak a tuhle tu jsem chtěl, takže tu mi prosím vyrobte, pane inventář. Tak, aby je to úplně ideální. Dobrý. A hlavně, že máme šípy, se k těm zombíkům nebudeme muset přibližovat. Tak, teďka by to chtělo po mně ještě bloky, jo, což jste náročný. Dobře, tak jo, takže 3 framey. Určitě to chceme splnit a potom taky po nás, myslím, budou chtít bedroll a ohniště, ale to kdybychom vycraftili předem, tak bychom to zbytečně museli craftit znova a jde se prostě ten úkol splnit správně, to prostě dělat nebudeme, zatím ne, nebudeme předbíhat. Tak, to by stačilo, necháme tady ten strom zraněný, však on se zregeneruje a pak se nám pomstí, to se nebojte. Tak, dobrý, máme už, jo, šípů dost a hlavně už máme tu klabu, takže za to jsem vděčnej. Ty vogo, tady ale zahuleno, no, to je krása, to je teda krása. Hele, a tam už bychom mohli přijít k nějakému hezkému lutu a králík, no. Jakože normálně bych to nelovil, protože to má, já se stejně netrefím pravděpodobně, protože bych se netrefil, ano, to je přesně ta věc, to je ten důvod, chtěl jsem říct, protože to v sobě skoro nic nemá, myslím, že z toho získáte jak 3 kusy masa na nejvýš, ale my hlavně musíme sbírat kůži, jelikož si chceme udělat naši první forge, naši pec a začít si kraftit. Mimochodem, všechno je tady teďka těžší, pokud třeba bych chtěl vykraftit, snad si to ukážeme bez toho, aby nás někdo znásilnil tady, míchačku, tak najednou na to potřebujete okupu víc věcí, jsou tady najednou kusy plastu, jsou tady najednou elektronické součástky, prostě celá hra by měla být trošku komplexnější a měl byste u toho strávit víc času, než se dostanete na tu úroveň, na kterou jste se jinak dostali poměrně hopem. Takže pokud najdeme někde nějakou pec, tak budu opravdu vděčný. Dobře, možná se vrátíme do toho normálního biomu, doplníme si ty questy, ať víme, kudy máme jít, jelikož ten quest, na který vás celou dobu tak trochu lákám, nám ukáže, kterým směrem je obchodník a tam se budeme taky za chvilku podívat, takže ještě neodcházejte. Dobrý, framey. Takhle, třeba dejme tomu. Tak, upgradeneme to. A ty zvuky, to mi tak chybělo. Neříkám, že jsem to nehrál, hrál jsem to docela dost, teda jako když byla ta experimentální alfa a dokonce jste to mohli vidět i na streamech na Hitboxu, ale odkaz je mimochodem třeba dole, ne na záznamy, ale na Hitbox, doufám, že jo, to tam je vlastně úplně vždycky. Dobrý, bedroll. Tak. Jo, a taky si můžete všimnout, něco teda bylo naopak ulehčené, tohle se dřív dělalo z toho Forged Ironu. A Iron má celkově teďka jinou hodnotu, třeba dřív jste z plechovky dostávali nějakých 0,7 Ironu, takže se vykraftilo vlastně, vypočítejte si to, vykraftilo se skrepnout jednu plechovku, dostali jste Iron, protože když jste skrepli dvě najednou, tak jste dostali taky jenom jeden Iron, protože se to zaokrouhlovalo, takže teďka už je to úplně všechno jinak, byla ta hodnota Ironu snížena, najednou z plechovky dostáváte 3 Irony a já nevím ani z čeho dostáváte jeden popravdě, ale je to prostě najednou úplně jinak. Což je mimochodem dobře, bych řekl. Tak, bedroll, teďka by to chtělo asi campfire, že jo? Co ten quest? Že jo? Campfire, že jo? Ne, tak to ještě zrušíme, než nám naskočí ten novej. Jo, protože bychom zbytečně craftili dva. Dobrý, jste si teďka nic moc smažit nebudeme, ale tak... už ať je tam ten finální quest. Dobrý, a tohle se nám mimochodem uložilo tam na mapě a tady se budeme respawnovat, ale to bych vůbec nechtěl ani přivolávat, protože... ideálně bychom umírat nemuseli, to by bylo vůbec nejlepší citrone. Přesně to bych si od tebe přál, někdo chce založit rodinu, já si od tebe přiju, abys neumřel, to je takové skromné, že jo. Dobrý, tak jo, kde pak je trader? Nebo spíš trader? Ty vogo, on bude? To si děláte legraci, jak je daleko pro boha? Koukám správným směrem vůbec? To se někdo podělal. Já jsem zažil, že se mi spawnul takhle třeba, nebo... Dobře, já jsem vám sice řekl, že se tam dneska podíváme, ale jsem tak trošku jako televize noha a pro více informací se podívejte na citron.cz. Dobře, tak jo, vydáme se tím směrem, ale rozhodně tam dneska nedojdeme, doufám, že narazíme na něco, co budeme moc třeba vylutovat. V tomto nebezpečném biomu se držet nebudeme, protože stejně je to jenom takový poloostrov, pravděpodobně, nebo do toho patří i tamhle ty hory. Nevím, možná to ani nechci vědět. O, počkat, červený kytky. To chci, to je na čaj. To chceš, ne že ne, to chceš. Kolik kamenů? Dobrý, a možná, že bych si udělal i lopatu pro případ, že bych někde potkal klej, protože to se takhle stává, víte, že když jdete po ulici, jak potkáte klej, to se hodí. Ale nepotkáte ho vždycky a zrovna, když ho budeme potřebovat a hele klej, tak se potom neobjeví, takže lepší si pár kousků vzít.
No dobrý. Jinak kdybyste se lekli, že se učím bílou magii, tak to ne, to jsem vzal jenom do ruky torčku, jo, takže to je něco jiného. Žádný dračí řevy, nic takového. Dobrý. To by stačilo. Jenom maličko, ať prostě, kdyby jsme našli forge, tak ať můžeme hnedka začít dělat. Hele, prase! No prase dělat. Citrone. I ty jeden. Takový hlad zase nemám, samozřejmě, tak jsem to... No, dobře, aby jsme si mohli začít dělat lepší šípy třeba, nebo tak. Kdybychom ho trefili do krku, tak je mrtvej hnedka, ale já myslím, že on nemá dlouhý krk a že se asi netrefím. A kam uteklo? Hej! Čuňasi! Dobře. Já si nemám radši jeleny. To je v pohodě, žádná škoda, žádná škoda. Mohli bychom si udělat víc šípů, protože... nechci tím říct, že jich potřebuju víc na to, abych... A prase! Abych něco zabil, to ne, ale jo, tak to přesně, i když jsem to tak nechtěl říct, tak to bohužel je. Hele, červená kytka, to přesně chci, to si můžu taky klidně vzít, třeba to můžeme potom prodat. Nevím tak, kdo by to sakra koupil, možná citron, to je takový trouba, to by šlo. Dobře, tohle, ten kámen má tvar zadku, když se na to kouknete ze správného úhle. A jsem si nikdy nevšiml, tyjo, tohleta hra nás učí mnohé, no, nevadí. V každém případě, hele, počkej, on o nás neví? Ale ví. Jedna. To nic. To nic, to jsme se určitě netrefili. Lepší je zabíjet ty jeleny, ty můžete zabít na jeden šíp, když se trefíte dobře. Nevím, jak to je s těma prasatama, já si myslím, že mají víc životu, že jsou houževnatější, ale možná, že když trefíte ten krk, tak je to stejně úspěšné, netuším. Ty vogo, a tamhle už další klej, hezky se nám to generuje. Jinak takhle na dálku by se nám neukázaly budovy, ale rozhodně, hele ho. No tak, no ve vodě seš bezradnej, tam zemři. Se jde napít, chudák, já ho hnedka zabiju. No krásný. Tak, kdybychom už měli kost, tak si hnedka uděláme nůž, to bohužel teďka nemůžeme, nedá se nic dělat. Chtěl jsem říct, že pokud někde uvidíte rovně vygenerovaný terén, tak je tam pravděpodobně nějaké město. No, ty si teda skončil, kamaráde. No co? Ale co? Skončil, pravda. Nic si z toho nedělej, nech to plavat, abych tak řekl. Dobře, prosím aspoň 3 nebo 4 kůže. Kdyby 5, zlobit se na tebe nebudu. S tím nožem z toho dostáváte takový užitečnější věci, no. Bohužel nemáme. Uděláme si nůž až z tebe. Prasečí nůž. Dobře. Jeden stačí, nebo? A budeme tím alespoň skillit. 2 kůžičky. To je málo. Ale co? Kůžiček se dělají párečky a to je dobrý, ne? No, moc ne. Dobře, spíš si uděláme tu pec, to bude asi lepší potom. Dobrý, vydáme se tady po břehu, nebo počkat, potkali jsme někde cestu? Ne, žádná cesta. A jelen! Jelene, oči máš. Dobře, to byl jenom ohňostroj, nevšímej si toho. Ale no tak. Ale pořád trvám na tom, že ho můžete zabít na jednu ránu, to jako platí to. Nevymyslel jsem si to, funguje to. Ale možná, když máte vyšší level luku. No popravdě, ale o moc vyšší asi ne. Dobrý, a jsem trefil toho zombíka. Ten zombík je ochranář zvířat, tyjo. Dobrý. Jelené, neštvi. Jak už je zpomalenej. No tak. Ale no tak, šéfe. To si děláte legraci. Mě ten jelen kvůli vám uteče, to chcete? Tak zůstaňte tady ležet, opalujte se, já si zatím vyřídím svoje účty s támhletím hnědákem. Ale no tak, musíš se uhejbat. Je ti to příjemné? Nechoď blíž. Zvedni hlavu. No tak. Dobře, tak do těla. Jak chceš. Ok, očividně to stačilo. Kde je ten zombie? O, kurňa! No tak, ale teď teda. Dámy a pánové, momentálně jsem porodil. Ale nevím teda, co to je, nebudu se tam koukat, ale věřím, že ten polštář, co jsem měl na židli, nebude mít původní barvu. Dobře, kde je ten jelen? Tak jo, ok, máme nože, krásný. Tak jo, tohle to můžeme rovnou potratit, teda odhodit. Jo, dobrý, no. Tak, a vezmeme si nějakou kůži z něho. Prosím, co nejvíc kůže, pane jelene. Jo, dobrý, nikdo tady není, žádný ochránce zvířat na blízku. Dobrý vědě, dobrý si vždycky čeknout, to vás upozorňuji předem. To ty si taky dopadl. Já bych se taky šel zahrabat, no, kdyby mě zastřel citron, ještě k tomu na tolik šípů. No co, nic si z toho nedělej. Trošku jako pštros, že jo. Tak. Nestrašte pštrosy na betonu. Tak. A vidíte. 7. Daleko víc než předtím. Tak, už mám 9 kůží. Potřebujeme, myslím, na bellows. Na měchy potřebujeme, myslím, 20. Počkat, below. Jo. 20. Jo. A dokonce trubky už máme. To je dobrý začátek. Protože pokud bychom nenašli žádný město nebo tak, tak by se hledali dobře. Je to špatně. Proboha, citrone, ty lžeš? Proč to děláš?
Kazíš karmu, zabíjíš želeny, ubližuješ stromům a ještě hledáš strip klub, aby ses tam pomodlil, že jo? A i ty jeden. Dobře. Zase kupa kleje. Jinak úžasný je, že můžete teda teďka berries sbírat na daleko víc místech. Předtím přeci jenom byli jen v tom sněžném biomu, nebo jak to bylo. Takže dobrý vědět. Aspoň neumřete hlady, když jdete tou přírodou, no. Pokud to teda nejsou nějaký pustiny. Dobrý, ale kdyby tady byl ještě jelen nebo dva, tak bych se nezlobil. Jsem se lekl, co to je tamhle za kytku, nebo já původně jsem si myslel, že to je nějaký plamínek, možná vlastimil, ona je to kytka. Dobře, tamhle to taky vypadá jak vlastimil plamínek. Hele, prase, to taky, no to není vlastimil plamínek. Dobře, už máme nějakou cestu objevenou? Pořád ne. Dobrý, ale tamhle je nějaký další cestovatel. Myslím si, že bych s ním mohl hodit řeč, ale asi ne. S největší pravděpodobností by jeden z nás umřel a já si nechci kazit karmu, takže nechám to takhle. Nechám to tak, radši daruju nějaký peníze na dobročinné účely. Vidíte, proto mám nula peněz, já jsem to všechno daroval. Tak a teď mi to věřte. Dobrý, možná nějaký vajíčka? No, tak ne. Kradu tady vajíčka, to se může zdát jako třeba záporný čin, ale ve skutečnosti já si chci založit siročinec pro ptáčátka, takže... víte co, takhle se zakládají siročince. Ale no tak. No ale zabít prase teda, to bude asi nadlidský výkon. Zasekneš se ty čuňasy? I ty jeden. Ty se nedáš, ty se ale houžem na tý tvor. Dobře, co takhle se vydat tady přes ten kopec? Třeba uvidíme město. Tak sice nevidím město, ale vidím cestu a to je pozitivní, to je hodně pozitivní, protože, ale je to teda zvláštní, že vede takhle přes hory a tamhle jsem myslím viděl taky kousíček, jestli se nemýlím. Cesta by nás mohla zavést k něčemu dalšímu. Jinak dal jsem vyrábět luky, abychom, na to jsem se nechtěl podívat, na tohle, abychom měli vyšší level toho luku. Tak, myslím si, že to by asi ještě jeden mi vyrob třeba. Šup. Tak, dobrý, to nám asi stačí. No, to je o kupu lepší najednou. Tohle mělo damage 18 a tohle má... Hej, někdy se s tím skillením začít musí, takže berme to jako rozdíl. Stejně samozřejmě hlavně o to, kam se trefíte tomu zombíkovi a taky jestli máte šíp, že jo, citrone. Tak, ale tohle bylo docela třeba fajn. Tak, okus moji tetu, teda teto okus moji palici. Tak, na palici. Tak, to je úplně na palici tohleto. Tyhle ty hlášky. Dobře, pokračujeme. A další jelen. Dobře. No tak, zvedni hlavu. Ale zastav se. Stůj. Nebo tě zastavím. Jsi můj. No tak, křeháčí. A no to... Proč ty jeleni trsají do rytmu, který neznám, ale no tak. A nějaký zombie tady. Musíme si dávat bacha, to je teď... Kurňa, sestři, vy jste mi vyplašila jelena. To je jak z jedličkova ústavu tohleto. Dobře, tak jo, zvedni hlavu. No tak. Za chůze tě netrefím. No krásný, na poslední šípando. Krásný, počkat, má to máme vlastně nůž. No úžasný, stihnu to, než sem dojde ta teta? To bych měl. To mi věřte, to zvládneme. Dobře, začínám pochybovat. Ne, já nepochybuju, já mám samozřejmě pravdu. Spěchej. Více adrenalinu, než bych chtěl tohleto. Tak co, když tak bych ji říznul, že jo, ale... no co? Tak, ještě jednou. Dobrý, a krásně nám to... A, já nemám šíp, promiňte teta, já jsem na to zapomněl, omlouvám se. Věčná škoda, počkej. Hlavně mě, prosím tě, nenakaž, to by mě teda mrzelo teďka na začátek. Ale antibiotika mi klidně dej. A dlaha, taky dobrý pan doktor dlaha. Tak, a kurňa. Šípy? Kolik? 13, to myslím, že bych mohl dát jako většinou, tak průměrně jako spotřebu možná víc, ale tentokrát to zkusím dát na jeden šíp, nebo na dva, nebo na 4. Jo, to je takový challenge akorát pro mě, zastav se. No. Ale no tak. Zastav se. Ty jeleni už nejsou tak hyperaktivní jako dřív. Oni sice popoběhnou, ale dřív, jestli si to pamatujete z těch předchozích alf, tak tam opravdu, když jste jako vyplašili jelena, tak to teda byl nadlidský úkol ho chytit. Ale no tak. Dobře, to už byl čtvrtý šíp, mám dojem. Když je raněný, tak teda běží déle, ale stejně se zastaví. No. Tak to nevím teda, to muselo určitě... Kolem Rudolfa Jelínka proletět velmi blízko. No dobrý, to bylo hezký. To bylo hezký. A hele ho! Tlustej strejda, toho necháme být. Tak dej mi prosím tě. Tak ale teď ty snímky teda. No aspoň doufám, jestli nám generuje něco hezkého. To se nedá nic dělat, no generování. Pak už to bylo úplně v pohodě.
Kolik už máme kůže? 16, my si snad dneska ještě uděláme forge. No, pochybuji, že se teda dneska usadíme, ale je to rozhodně dobrý začátek, mám ze sebe radost. Mám z nás radost. Tak, je tady někdo? Kurňa, fakt že jo, vím, že já nevím kde. Jo, ty seš daleko, tak to dáme. Pohodka. Ber to, hlavně to ber, co mě zajímalo, do jakých kapes to cpeš, když ani nemáme pořádné oblečení, ale... když se vyrobí taková kapsa, kamaráde, tak below. Tak you belong to me. Pokračujem tudy. Na nějaký šípy. Teda, budoucí šípy jsem chtěl říct. To je jako když mám vykaj ve škole, ještě nejste dospělí, tak to je přesně ono. Tak. A počkat, když je tady cesta, tak co dělám, proboha, jdeme po cestě. A je to směrem k obchodníkovi, dokonce i je, jo. Vidíte, spojíme. Příjemné s užitečným, krása. Hele, hele, ať tam je zbraň. No vlastně jsme se docela trefili. Ale tak co, aspoň tam máme šunku, je to šunka? Je to šunka! A když jste si vzali šunku do ruky, tak tam byl zajímavý obrázek. Hele, a to už tam není. Pamatujete si to vpravo? Tam myslím bylo... co to tam bylo? Ty vogo, bych se musel podívat do těch starších verzí. Tam bylo kráva plus prase rovná se šunka, nebo něco takového. Můžete se mrknout ty dřívější videa, tam to bylo docela vtipné. Dobrý, takže my už si můžeme udělat klidně forge, jo? No jo, fakt že jo, potřebuje na to ještě trošku víc kleje, já jsem věděl, že to klej se na něco bude hodit. Tak co, tak někde ho ještě potom sebereme. A hlavně pokračujeme po cestě, protože... když bude mít štěstí, tak se nám tam objeví město a to by bylo vůbec nejúžasnější. A další jelena, mě už jsi teďka ukradený. Teda, mě jste byli vždycky ukradený, samozřejmě jsem žádného jelena nezabil, to dá rozum. Tak sničíme celý blok, ať máme i něco do zásoby. A rovnou dáme asi vyrábět tu pec, ne? A co ještě, čo máme málo? Kamenu? Jak je to možné? OK, tak jo, už máme nějakou budovu. Krásný, to bude dobrý loot, to bude dobrý loot. Doufám. Purňa, to by měl být dobrý loot. Tak, už máme na pec. Ještě 10 kamínků do kapsy. Máme tak 47. 45. No. Ale to je super hnedka takhle v prvním díle si udělat pec, to je teda docela... Štígro. Tak, ať ho necháme raněnýho jen tak tady ležet, kdo by ho proboha ošetřil, nějaký skalní doktor. Tak. A možná... chceš něco vykraftit, než tam půjdu? Asi ne. Ten iron si teda teďka ještě... Možná bych si to mohl nechávat u sebe. V každém případě... Ty bogo, tolik masa mám, to bych taky potom někde měl asi zpracovat. No což, máme na šípy? Máme. Tak mi udělej nějaký šípy, prosím tě. Tak tady byl nějaký strejček. No tenhle je ale dobrý, ten tancuje do rytmu, který je mi neznámý, ale no to bylo krásné tohle, to bylo krásné, ono jich tady těch strejců bude asi víc, nevadí, na tom ještě zapracujeme. A já jsem ho chtěl i říznout a ono nic. Tak jo, lít, olovo vůbec teďka nepotřebujeme, to si můžeme eventuálně natěžit. Hele, teta! No to je krásný. Jo, prateta, to je jedno, trošku omšeláste, ale nic si z toho nedělejte, zašlá krása, ale pořád jste zralá, ale no tak! Pořád jste z Matrixu, jak tak vidím. Co je tohleto za vesmír, pro boha? Kdo vás tohle učil? To vás učí na lékařské praxi? Tak, dobrý. Co máš? No tak, taky dobrý, no. Eventuálně si to můžu omotat kolem kolen a budu vypadat moderně. Tak, hele, kdo pak se nám to tady cpe ven? No jen pojď. Tak. Počkat, já tě asi nejspíš uspím, dáme malou injekci od doktora Citrona, co ty na to? No jen pojď. No, kde pak máš hlavu? Tak, to bylo za krk. Co pak mě to kouslo za krk? Je to klíště, je to šíp. Tak a pozor, něco za náma. Ne, dobrý, už jsem se lekl. Já jsem vás chtěl jen tak vyděsit, samozřejmě. Ne, ve skutečnosti jsem si to vůbec nespletl. Ne. Pane, mohl byste zemřít? To jsem nechtěl říct. Mohli bychom se domluvit, jsem chtěl říct. Na vaší smrti, ano. Takže tak. Dobrý, máš aspoň zbraň? Ne, ale to nevadí, já jsem to očekával, nic jsme v těch stolkách bejvá a taky bejvá v záchodě. To je pěkná čepice! No to je krásné, ještě flashlight a tu pak můžeme prodat. Overall, no ten chci. Ale no tak, hlavně ať se nenakazím, prosím, ať se nenakazím, je to ještě někdo? Ne, dobrý. Tak jo, teď tu uspíme. Pusinka na dobrou noc. Dobrý. Nic moc teda, dobrý. Ten overall ale chci, to mi bude slušet krásně, můžeme natočit jarní hall. No já jsem ale krasavec, ježišmarja, ty vogo, ale tak teď jsem zrovna porodil, jestli už se mi to někdy podařilo v této sérii, tak teď se to stalo znova. Ježišmarja, pryč. Proboha, já si myslím, že tohle by pro tenhle ten díl asi stačilo.
Děkuju vám za sledování. Pokud se vám tato série bude líbit, pokud jste se na ní těšili, prosím vás, zanechte mi palec nahoru, zanechte mi nějaký pěkný komentář a pokud možno tohleto video sdílejte, protože se to na těch statistikách objeví a mě to udělá velikou... O, to je drahé, tohleto, to pak prodáme. Mě to udělá velikou radost. Tak jo. To by bylo asi všechno pro tento díl a mějte se pěkně a jak říkám, lajkujte, komentujte a to bude asi všechno. Díky moc, dobrou noc, snad vás to bavilo a čau čau.